Tak jaký název těch muzikantů vaši? Tak. Myslím. Mýto, Miloša Tomáš. Tak veliké, jo? Klidně. Mýto. A muzikanti z Kampy? Vy nejste. Já vím, ale vy jste teda muzikanti. Jsme muzikanti z Moravy. Z Moravy. To je pěkné. Odkáď teda. Staré časy. Odkáď z Hodonína. Ty jsi primo Hodoňák. Ba. No a žiješ tady? No. Kolik roku už? Tři. A máš tady kolo na sem utéklo. Máš tady galánku. Mám tady rodinu. Tady rodinu a prácu. Jak to je krásné. A lubí se ti tady? Zatím jo. Nechceš je zpátky? Ještě ne. Ještě ne. Ale možná časem. No a tady ten druhý majster? Jo, já pocházím úplně z Valašska. Ty jsi Valach? Také Moravy, jasný. Taky z Moravy. Části. Tam kousek Slavičín, Valašské Klobouky a tak. No takže... jak se dostal do Matičky? Měst. Do Matičky? Tak před 20 let to trvalo, nebo 30, a jsem tady, no. Takže přijeli jsme spolu s Milošem takhle v tu samou dobu a teď si tady hrajeme po Praze. No ale tady 3 roky, Miloš mě říká. No. Takže jako před 20 rokama. Mě to trvalo, prostě 20 let, než jsem se sem dostal. Aha, jo. Byl jsem v Brně a potom teprve jsem se přes Brno dostal sem. No a hrajete jako někde v nějakém orchestru spolu? Všude možně, kdo má čas. A nějaké filharmonii nejste? Ne. A dá se tady... Hrajeme něco zase pro lidi, jo? No a dá se tady vydělat něco, když je šikovný muzikant? To je i v Paříži, to není jen v Praze. Ale musí být trochu šikovní ti muzikanti. No to je jasné. Dáme kopita. No dobré, a kdybych se si drát na Karlovu most, tak tam musíš nějaké povolení nebo něco? Tam už je jinší liga, no ale je to tam trošku složitější. Musíme hrát jenom tak, no my hrajeme tady pro radost lidem, takže... Aha. Tak. Tam se to musí zaplatit, to místo, jo? Asi tak. Dostanete povolenku, jak na ryby. Hoši, nech se vám darí. Tak, děkuju.